Maneška Balabánová Ríma. Jozef Benda Kašel. Alois Biceps Ríma. Marie Boubelková Kašel. Kašel Ríma, Kašel Ríma. Od A až do Z. Jenom Kašel Ríma. V téhle nemocnici jsem pořádné onemocnění nezažil ani nepamatuji. Vždyť je nakonec. U všech čertů zapomenu na čisté léčit. Haló, doktor ten a ten, kdo volá? Cože? Vážný případ? Hned pošleme ambulanci. Že přijdou sami? A co se jim stalo? Co? Uši? Ve škole a při hodině? Prosím. Vy jste učitelka? Ano, ano. Počkám, samozřejmě. Dvěma žákům prý narostly oslí uši. Dobrý den. Chlapci, pozdravte. Dobrý den. Učitelka výborná Františka. Těší mě doktor ten a ten. Chlapci, představte se. Já jsem Karel Kalina, páta a... Páta! Tak se na to nadělení podíváme. No, myslím si, že měli jsme čtení, když se nám to stalo. Jo, no, a měli jste čtení vlastně. No a nějaké příznaky tam byly, nebo ne? Ano, on byl vyvolaný na sloveso. Vyvolaný na sloveso? No co to se pleteš? No ano, prosím, na sloveso. Kluci, s váma není kloudná řeč. Prosím vás, nepozorovali jste něco na svých žácích? No, vypadá docela obyčejně. Pavel neuměl, trochu se červenal. On neznal to sloveso. Ty mi do toho pořád neplej to sloveso. Říkáte, že byl nadmíru červený? Dá se říci, že první příznaky máme. A pak? Pak už nic. Nic. Obtížný případ. Velmi obtížný. Vanilková, přijďte sem. Dále. Konečně. Přejete si, pane doktore? Připojte mi doktorku Blaškovi. Na tento případ se vám nestačí. Jak si přejete? A nebo kouni. Dále. Tady máte, jak jste si přál. Vážená kolegyně, rád vás vidím. Případ k jeho řešení jste byla pozvána, je před vámi. No to jsem nikdy nevěděla. Karel Kalina a Pavel Hruška, žáci 5. A. Oslí uši, dalo by se tedy říci, komplikacion thymoninum. Protestuji. Nebo že by komplikacion thymoninum sapra forte. Tahle diagnóza je paní doktorko k smíchu. Doporučovala bych léčení podle metody profesora Harika. To je neprozkoušené, s tím nemohu souhlasit. Žádáte snad operativní zákrok? Budeme tedy vyšetřovat prakticky, metodou dokazovací. Můžete nám pomoci, jestli chcete. Ukázat jazyk. Když jste byl naposledy v lese? Zvedněte nohu! Druhou! Upadnu! Měli jste v posledních pátek černý kaše? Ne, spalničky. Co nejraději jíte? Pizzu. Udělejte kotrmelec. Nemůžeme. Máte doma psa? Ano. Jezdíte na koloběžce? Kdy jste naposledy viděl bílého kone? Dřep. Žádná doktorka, to je naše uklízečka. Určit diagnózu? Proč ne? Třeba Lenorus neučili se. Dokumentovat, nerozumíme. Co znamená Lenorus neučili se? To je
Koukněte, když já jsem chodila do školy, a to je už dávno, říkával nám pan učitel, kdo bude napovídat, tomu narostou oslí uši. Co kdyby jsme se těch chlapců zeptali, jestli snad... Jak objevné, znamenité, moudré, doporučuji, vynikající. Přistupme tedy k provedení návrhu. Prosím, kolegyně Vaňurková. Tak, tedy Vaňurková. Kluci, pojďte sem. Ale povídám, budete-li mě houpat, přehnu vás přes koleno a... Vaňurková! Jak to mluvíte? Jsem doktor? Nebo nejsem? Ne, tak jak to bylo? Prosím, aha, nechtěl. A kdo nám povídal? Prosím, on! Ale on mě nutil. Vážně, on mě nutil. Tak dost. Vy jste teda oba dva prováděli takovou rošťánu, že vám teď ty uši budeme muset řezat rajzavou pilku. Ne, paní Vaňurková, my, ne. Já vám slibuji, že už nikdy nebudeme napovídat. Prosím, já vám to slibuji. Já jsem napovídat. Tak je to. Holenkové, napovídá někdo takovému šoférovi tropáčku zmáčknout, kterou povolit, aby ho auto poslouchalo? Nebo pilot, ten kdyby neznal řízení, zahumný je v rybníku. Tak je to, Holenkové. Výborné, znamenité. Paní doktorce Vaňurkové se to podařilo. Sláva! Sláva! Ale vážení, až na to, že nejsem vůbec žádný doktor, ale obyčejná bába Vaňurková. Poklona. Příběhu pro všechny, jak tu jste vyplývá. Víte co? Já vám to prozradím rád. I když se učitel náhodou nedívá? Ne, ne, ne,